Pane primáři, co je to Entonox a kde v porodnictví nachází využití? Entonox je rajský plyn, který se používá v porodnictví k uvolnění v rámci první doby porodní, je součástí analgetické podpory v průběhu porodu. Čili když maminku kontrakce bolí, je to jedna z možností, kterou může použít inhalaci Entonoxu, který máme k dispozici samozřejmě. Podle čeho se rozhoduje, že zrovna ten Entonox, nebo jak o tom komunikujete s tou maminkou? Těch analgetických možností máme samozřejmě v průběhu porodu X a vždy komunikujeme s tou rodičkou, zjišťujeme, jak se cítí, jak ty kontrakce zvládá, jestli už nějaká analgetika byla použita, zda má třeba epidurální analgézi, která třeba nemusí vždy dostatečně jaksi sedět, když to řeknu takhle, nebo má jiný způsob, jiný druh analgézie, takže tohle to může být jako doplněk toho, dává se to třeba ke konci té první doby porodní, takže využíváme poměrně často. Co jsou takové jeho třeba největší výhody, které byste vyzdvihnul nebo shrnul? No, že maminka nevnímá ty bolesti, tak ty kontrakce tak bolestivě a celkově se jako přitom i uvolní, takže to jsou plusy jednoznačné. Jakým způsobem se využívá v praxi? Protože představu si to jako nějakou bombu, řekněme, nebo jak to vypadá, když potom maminka řekne ano, prosím, rajský plyn. Tak v praxi se to využívá tak, že máme takový inhalátor, nástavec a ten po porodním sále máme Entonox rozveden z centrálního rozvodu. Takže to je obrovská výhoda, že někde tady neběhají kyslík nebo Entonoxové bomby, které, jak jste řekla, po tom porodním boxe. Je to hodně využívaná možnost, ona je poměrně nová, jestli se dobře... Je to nová metoda a využívá se poměrně často. Co maminky popisují, jak jim potom je, nebo co na nich i vidíte, jak porod potom postupuje? Bezprostředně, když teda to používají poměrně často při každé kontrakci, tak řeknou, že jsou utlumené, že chviličku třeba o sobě nevěděli, tohle to může být, ale vesměs, když řekneme, hele, pojďte, budeme tlačit, spolupracujou, není to problém, že by byli naprosto bezvědomí, tak to teda takhle není. Má třeba Entonox i nějaké nevýhody, rizika, pro někoho není vhodný? To by musela být alergická na nějaký ty plyny, ale nesetkali jsme se s tím, že by to mělo nějaký vedlejší účinek na tu rodičku. A tady ten způsob pomoci je spoplatněný, kolik stojí? Stojí 500 korun a mnohdy, když je to třeba krátká aplikace, tak to ani po těch pacientkách nepožadujeme.